We are reading from Srimad Bhagavatam, 10th canto, chapter 20, the rainy season and autumn, text 9. Čteme ze Srimad Bhagavatam z 50. kapitola 20 období dešťu a podzimové vydávání sluka 9. Shutva paryanyamin ninadam. Shutva paryanyaninadam. Shutva paryanyaninadam. Shutva paryanyaninadam. Manduka sachijuhyam. Manduka sachijuhyam. Tushnim sayana prahyatvat. Tushnim sayana prahyatvat. Brahmanan yamatyaye. Brahmanan yamatyaye. Shutva paryanyaninadam. Shutva paryanyaninadam. Manduka sachijuhyam. Manduka sachijuhyam. Tushnim sayana prahyatvat. Tushnim sayana prahyatvat. Brahmanan yamatyaye. Brahmanan yamatyaye. Shutva paryanyaninadam. Shutva paryanyaninadam. Manduka sachijuhyam. Manduka sachijuhyam. Tushnim sayana prahyatvat. Tushnim sayana prahyatvat. Brahmanan yamatyaye. Brahmanan yamatyaye. Shutva paryanyaninadam. Manduka sachijuhyam. Tushnim sayana prahyatvat. Brahmanan yamatyaye. Shutva paryanyaninadam. Shutva paryanyaninadam. Manduka sachijuhyam. Manduka sachijuhyam. Tushnim sayana prahyatvat. Tushnim sayana prahyatvat. Brahmanan yamatyaye. Brahmanan yamatyaye. Mataji, please. Shutva paryanyaninadam. Shutva paryanyaninadam. Manduka sachijuhyam. Manduka sachijuhyam. Tushnim sayana prahyatvat. Tushnim sayana prahyatvat. Brahmanan yamatyaye. Brahmanan yamatyaye. Shutva, yeah, but for this. Shutva, Shutva když slyšeli, Parjanya, paranya mraku, Ninadam, ninadam. dunění, Manduka, Manduka žáby, Sasridžuhu, sachijuhu. vydávali, Viraha, Viraha. své zvuky, tušným, Tushnim tiše, Šajana, sayana. ležící, Prák, Prague. předtím, Jadvát, Yatvat. jako, Brahmanáha, Brahmana. brahmanští studenti, Brahman. Niyama Atyaye, Nibaya atyaye. po dokončení svých ranních povinností. Translation. The frogs who had all along been lying silent suddenly began croaking when they heard the rumbling of the rain clouds in the same way that Brahman students who performed their morning duties in silence began reciting their lessons when called by their teacher. Žáby ležely celou dobu tiše, ale jakmile zaslechli dunění mraků, začali najednou kvákat. Tak jako brahmanští studenti tiše konají své ranní povinnosti a pak začnou na zavolání učitele recitovat své úlohy. Srila Prabhupada comments,
After the first rainfall, when there is a thundering sound in the clouds, all the frogs begin to croak like students suddenly engaged in reading their studies. Students are generally supposed to rise early in the morning. They do not usually arise of their own accord, however, but only when there is a bell sounded in the temple or in the cultural institution. By the order of the spiritual master, they immediately rise, and after finishing their morning duties, they sit down to study the Vedas or chant Vedic mantras. Similarly, everyone is sleeping in the darkness of Kali Yuga, but when there is a great Acharya, by his calling, only everyone takes to the study of the Vedas to acquire actual knowledge. Význam. Šrila Prabhupáda komentuje. Po prvním dešti, když se ozývá hřmění z mraku, začnou všechny žáby kvákat, jako žáci, kteří najednou čtou nahlas své úlohy. Žáci by měli obvykle vstávat brzy ráno. Většinou však nevstanou sami od sebe. Ale teprve, když v chrámu nebo jiné duchovní instituci zazní zvon. Na nařízení duchovního učitele okamžitě vstanou a po dokončení svých ranních povinností usednou ke studiu véd nebo recitaci védských mantér. Všichni spí v temnotě Kali-jugy, ale když přijde velký áčárja, na jeho volání se začnou všichni věnovat studiu véd, aby získali skutečné poznání. Shichetanyamanopistam stapitam yena bhutaleshvam rupapalamyam dadati svapalam. Vandeham shiyuda padakamanam shigum vaishnavam sha shiyupam jagajatam saganaragnatam vitam tam sajivam satvaitam savaduttam parijam saitam krishna chaitanya devam Shri Radha Krishna Padam Sakalita Shivshakam Vitamsha Hey Krishna Karuna Sindhu Dino Bandha Jatpate Kopesha Kopra Kanta Radha Kanta Namastatu Tapta Kansa Gaurangi Radhe Vrindavaneshwari Vishabhana Sutta Devi Pranamama Hepri Vanka Kopta Visha Kripasan Vivcha Padmam Pramanabhyo Vaishnavyo Namo Namo Jaya Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Srivasadi Gaura Bhaktavinda Hare Krishna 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 Hare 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 Ram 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 Hare Hare Namo Vishnu Padaya Krishna Vastaya Bhutale Shrimate Bhaktivedanta Swami Namini Namaste Saraswati Devi Gauravani Pacharni Nirvishesha Singhavadi Paskachai Desatarni Srila Prabhupada. So we have in the light of the Bhagavat also a purport of Srila Prabhupada on this verse. V knize Světlo Bhagavatu Srila Prabhupada také vysvětluje tento verš. We will hear first the translation, which is slightly different. Přečteme si nejdříve překlad, který tam dává, který se malinko liší. On hearing the sound of the torrential rains, Když slyšeli zvuky velkých dešťů, the frogs come out of the mountain caves tak žáby vylezly z horských jeskyní and they begin to chant. a začaly klákat. Like the brahmacharis who chant the Vedic hymns Jako brahmačárini, kteří zpívají védské hymny by the order of the spiritual master. na pokyn duchovního mistra. That the purport. Výklad. In this age of godless civilization, V tomto věku bezbožné civilizace the sages of world-recognized religious sects will believe in God. svědci různých světových náboženských skupin, kteří věří v Boha, Must come out of their secluded places musí vyjít ven z jejich uzavřených míst and preach the signs of God.
a kázat vědu o Bohu. the supreme will. O nejvyšší vůli. Preach it to the people in general. Kázat lidem všeobecně. Hindus, Muslims, Christians, Hinduisté, muslimové, křesťané and members of the other sects a členové ostatních skupin, that they have convincing faith in the authority of God kteří mají pevnou víru v autoritu Boha, must not sit idly now. Nesmí jenom sedět. They must not sit idly and see and silently watch the rapid growth of a godless civilization. Nesmí jenom líně sedět a dívat se tiše, jak rapidně vzrůstá bezbožná civilizace. There is the supreme will of God. Existuje nejvyšší vůle Boha. And no nation or society can live in peace and prosperity A žádný národ nebo společnost nemůže žít v míru a prosperitě, without acceptance of this vital truth. aniž by přijala tuto pravdu. The warning is already there, Varování už je tady. and responsible leaders of religious sects must meet together. A zodpovědní vůdci náboženských organizací se musí sejít spolu. They must form a common platform of a league of devotees of the Lord. A musí ustanovit společnou platformu, která bude sdružovat oddané Boha. There is no need for self-realized souls to live in a secluded place. Není potřeba, aby seberalizované duše žily na nějakém odlehlém místě. Perfect self-realized souls engaged in the service of the Lord Dokonalí seberalizované duše zaměstnané ve službě Pána they are unafraid of Maya. se nebojí mají. Just as law-abiding citizens of a state never fear the police. Stejně jako poctiví občané se nikdy nebojí policie. Such fearless devotees of God always speak scientifically about the existence of God. Takovýto oddaní Boha, kteří nemají vůbec žádný strach, neustále vědecky hovoří o existenci Boha. Even at the risk of death. Dokonce i když riskují smrt. Such devotees of God feel compassion for the mass of people. Takovýto oddaní Boha cítí soucit pro lidi. The mass of people who have completely forgotten the Supreme Lord. Pro lidi všeobecně, kteří úplně zapomněli na nejvyššího Pána. And who then engage in the false pursuit of happiness. A kteří se zaměstnávají ve falešném hledání štěstí. A happiness that ends in the sense pleasures enjoyed by hogs and dogs. Štěstí, které se snaží o smyslový požitek, který si užívají prasata a psy. Srila Prabhupada looks at the verse from a different angle of view here. Takže tady se na tento verš Prabhupada dívá z trochu jiného pohledu. He brings up the urge to preach. Vynáší na povrch potřebu kázání. But yes, in Vrindavan, if you get in the early morning, you can hear many ashrams, devotees chanting and reciting verses. Když jdete do Vrindavanu, tak skutečně brzy ráno uslyšíte z těch různých ashramů, jak tam oddaní zpívají a recitují různé verše. And they have to get up very early. Musí vstávat velice brzo. And Srila Prabhupada, in Srila Prabhupada comments in Krishna book, they do not rise out of their own accord. A jak Srila Prabhupada píše v Krishna knižce, oni nevstávají sami od sebe. They have to be informed by the bell. Musí být probuzeni zvukem zvonu. That yes,
That Srila Prabhupada says here. Yeah, there is a bell sounded in the temple. That's what he says. Prabhupada píše, že tady zazní v chrámu zvon. So that's if you go to Mayapur, Vrindavan, then you hear always the bell. Someone, the guard comes with the bell to the halls and wakes you up. Když jdete do Mayapuru, Vrindavanu, to tam vidíte, že ráno tam chodí někdo se zvonem a zvoní a všechny budí. So at one side you have the brahmacharis who have to wake up. Na jedné straně jsou brahmačárini, kteří se musí probudit. At the other side, we have our preaching mission, and we have to wake up those who are sleeping on the lap of Maya. A na druhou stranu máme tady kazatelskou misi a my se snažíme probudit ty, kteří spí na klině Máji. I remember my Guru Maharaj Bhakti Charumach when he joined in Mayapur. Si vzpomínám, když můj Guru Maharaj Bhakti Charu s námi, když se připojil do hnutí v Mayapuru. He had not the habit of getting up early. On ještě neměl ten zvyk vstávat brzy ráno. So he had difficulty to get up early in the morning. Měl potíže s brzkým vstáváním. But he said the devotees were so nice, helpful, that they would help him, lift him out of his sleeping bag. Řekl, že ode mě byli tak milostiví a nápomocní, že oni vlastně ho vytáhli přímo fyzicky z toho spacáku. But if you do that many years, ale když to budete dělat mnoho let, no problem, you get up before your alarm clock. Tak už nebudete mít problém a probudíte se sami ještě před zazvoněním budí. But yes, on the order of the spiritual master, we have to wake up early. Ale ano, na pokyn duchovního mistra musíme vstávat brzy. Bhakti Charumach made that point very clearly to the disciples. You have to wake up at latest at 4 o'clock. Bhakti Charumach vždycky žákům zdůrazňoval tento bod, že musíte vstát nejpozději ve 4. Everyone would set his alarm clock on 5 to 8, 5 to 4. Každý si nařizoval budíka za 5 minut 4. But yes, on the order of the spiritual master. Ale ano, je to na pokyn duchovního mistra. That is the principle of Vaidhi Sadhana Bhakti. To je zásada Vaidhi Sadhana Bhakti. Following Vidi's regulations. Že následujeme pravidla a regulace. On the order of the spiritual master. Na pokyn duchovního mistra. So this is the basis for advancement in spiritual life. Takže toto je základ pro pokrok v duchovním životě. We follow Vaidhi Sadhana Bhakti, 64 items of devotional service. Rupa Goswami gives us in Nectar of Devotion. Následujeme Vaidhi Sadhana Bhakti a tam je 64 způsobů oddané služby, které Rupa Goswami dává v Nektaru oddanosti. So that may look mechanistic. Tak tohle si může vypadat jako, že to je mechanické. And in the beginning it's mechanistic. A na začátku je to mechanické. We don't have the feeling yet. Ještě nemáme to cítění. It's like I said last time that in New York, in the first years of the movement, jak jsem uváděl už ten příklad v New Yorku na začátku hnutí. Brahmananda said to Prabhupada, Brahmananda říkal Prabhupádovi, Swamiji, you want us to bow down before you. Swamiji, vy chcete, aby jsme se před vámi klaněli. But I do not feel bowing down. Ale
Jako já to necítím, že bych se chtěl poklonit. Prabhupada said, just do it, the feeling will come. Prabhupada odpověděl, jenom to dělej a to cítění přijde. That's the purpose of this, following these FIDIs, all these rules and regulations. To je účel následování těch pravidel a regulací. Of course, these rules and regulations, some of them are very important. Některé z těchto pravidel a regulací jsou velmi důležité. Because there are positive and negative injunctions. Existují pozitivní a negativní pokyny. The negative injunctions helps us mostly to give up our attachment to this world and to give and stop sinful activities. Ty negativní pokyny nám pomáhají vlastně zrušit naše připoutanost k tomuto světu a vyhnout se hříšným činnostem. And the positive are there to cultivate devotion. Ty pozitivní instrukce nám pomáhají kultivovat oddanost. So in nectar instruction, Atyara Prayasasya Prajalpan Yamarkama Sangratyara Jana Sangha Salolyamsa Satir Bhaktir Vinashati. 6 items of devotional service which destroy bhakti. Nektaru pokynů se popisuje 6 věcí, které ničí bhakti. So the brahmachari does not only get up early and chant Vedic hymns. Brahmachari ne vstává brzy ráno, zpívá védské manty. There are other vidis he is following. Ale jsou i další pravidla, která následují. But of course, reciting verses is very important. Samozřejmě recitace veršů je velice důležitá. Lord Krishna explains in Bhagavad Gita Pan Krishna vysvětluje v Bhagavad Gita, that in 1870, z roka 1870, and I declare that he who studies this sacred conversation of ours worship me by his intelligence. říká, že a prohlašuji, že ten, kdo studuje tento náš posvátný rozhovor, mě uctívá svou inteligencí. But when I was traveling with Prahlada Swami, Když jsem cestoval z Prahlada Swami, he knows the Bhagavad Gita by heart. on zná Bhagavad Gita nazpaměť, But how did he come to that point? ale jak se dostal až do toho bodu, Every day he recites a chapter že každý den recituje jednu kapitolu. and takes the book Vezme si tu knihu and he takes a little paper a malý papírek si vezme and covers the verse. a zakryje si ten verš. He first recites in Sanskrit and then he looks if it's correct. Nejdřív to řekne v sanskritu, pak odkryje ten papírek, podívá se, jestli to řekl správně. And then the translation and he looks if it's correct. Potom řekne překlad a zase se podívá, jestli to řekl Then he správně. goes to the whole chapter. A takhle projde celou kapitolu. Every day one chapter. Každý den jednu kapitolu. If you do that for some time, you remember Bhagavad Gita. Když to budete nějaký čas dělat, tak se naučíte Bhagavad Gita. So I also have this, you have this sloka book, Srila Prabhupada, Taky máme tady tu knihu veršů, které používal Srila Prabhupada. I found in the library a translation in Czech, right? Máme tady i v češtině, vlastně tato kniha byla přeložena. So you have it also. Vy to máte taky. You can every day recite verses, Můžete každý den recitovat verše, not only from Bhagavad Gita. nejen z Bhagavad Gita. And then it's going deep. A pak to půjde hluboko. You start to remember these verses. Začnete si ty verše pamatovat. And then introspection comes. A pak přijde ten vnitřní pohled, introspekce. How can I apply them in my life? Jak to můžu aplikovat v mém životě? So this is a good practice. To je velice dobrá praxe.
One can say, oh, I'm not a brahmachari, it's not for me, right? Někdo třeba namítne, ale já nejsem brahmachari, to není pro mě. No, grihastha is also a brahmachari, Ne, grihasta je také brahmachari, but he's more advanced, ale je pokročilejší. supposed to be more advanced. Aspoň měl by být pokročilejší. That because in married life you have to control your senses also. Otherwise it becomes very, very troublesome. Protože v tom rodinném životě musíte také ovládat vaše smysly, jinak to bude velmi problematické. And the Shasta ashram is very good to learn tolerance. Grihasta ashram je velice dobrý k naučení se tolerance. I know grihastas who are married for 40 years. Znám grihasty, co mají už jsou jako v manželství 40 let. They are heroes. To jsou hrdinové. To tolerate each other for 40 years without divorce. Aby se tolerovali 40 let bez rozvodu. It's great. To je opravdu něco velkého. But anyway, that it's brahmachari is the basis of our spiritual life. Ale brahmachari je základ duchovního života. Brahmachari practices for everyone. Brahmachari by měl, každý by měl praktikovat brahmachari. Because Brahma Achar, že to znamená Brahma Achara. acting as Brahman, as spirit soul. To znamená jednat jako Brahman nebo jako duše. That's our business. Tohle máme dělat. So following all these vidis, Takže následovat všechny tyhle zásady. so get up early in the morning Vstát brzy ráno, and you should chant verses. zpívat verše. Because Prabhupada gave us the attendance of the morning program. Prabhupada nám vlastně učil, že máme chodit na ranní program. So we are all very busy in the morning. Takže ráno jsme velice všichni zaměstnáni. So in whatever situation you are, V jakékoliv jste situaci, we should maintain this morning program. We should maintain this morning program. v jakékoliv jsme situaci, měli bychom vždycky mít nebo udělat si tady ten ranní program. For a few years, I was in Leicester in the United Kingdom. Několik let jsem žil v Anglii, v Leicesteru, As a brahmachari. jako brahmachari. And there was no temple, so I had to live in the house of grihasthas. Tam žádný chrám ještě nebyl a musel jsem žít v domě nějakých grihastů. But I was getting up at 3:30 as usual. Ale vstával jsem jako normálně ve 3:30. And I went to the whole program alone. A dělal jsem si celý ten ranní program úplně sám. I was worshipping the deities, everything. Ctíval jsem božstva, všechno jsem dělal. So that means we have all to cultivate this capacity to have our morning program wherever we are, in whatever situation. To znamená, že my všichni musíme kultivovat tady tuhle schopnost udělat si ten ranní program v jakékoliv situaci, kdekoliv se nacházíme pořád. Then if you have a good morning program, then you will be protected during the day. Pokud máte dobrý ten ranní program, tak budete celý den ochráněni. If you are not spiritually strong, then during the day you may be victim of many things. Pokud nejste duchovně silní, tak během dne se můžete stát obětí mnoha věcí. So the reciting of these verses is a very good practice. Recitace veršů je velice dobrá praxe. That it's not, if you are alone, you can study the Bhagavatam. Když to sami můžete studovat Bhagavatam. That I did that in the beginning. I was reading Bhagavatam, 10 verses and purports every day.
Na začátku jsem dělal to, že jsem četl Bhagavatam každý den 10 veršů i z výklady. And in 4 years, I went through the entire Bhagavatam. A za 4 roky jsem takhle udělal celý Bhagavatam. But that includes chanting the verses in Sanskrit. A to zahrnuje zpívání těch veršů v sanskritu. My Vartma Pradarshaka Guru was my Vishnu Goswami and was an elderly Swami from Gujarat who was living in London. Můj Vartmana Pradarshaka Guru byl Mahavišnu Goswami, který pocházel z Indie, byl už starší. And he could chant the verses with such devotion. A on dokázal zpívat ty verše s takovou oddaností. That I learned many melodies from him. Já jsem se od něho takto naučil mnoho různých melodií. The melody is different according to the number of syllables. Ta melodie toho verše se liší podle toho, kolik ten verš má slabik v tom řádku. But if you know the melody, then automatically the syllables that have to be short and those who have to be long will be correct. A když máte tu správnou melodii, tak ty slabiky, které jsou krátké a které jsou dlouhé, všechno tam přesně sedne. So when I was reading the Bhagavatam, I was chanting all these verses in Sanskrit. Takže když jsem četl Bhagavatam, tak jsem četl sanskritu všechny ty verše. Suchi Nitai Navadvipa Chandra ki. So my Vishnu Goswami said to me, yes, even one verse of the Bhagavatam can give you liberation. Mahavišnu Goswami mi řekl, že jeden jediný verš Bhagavatamu ti může dát osvobození. Even one pada of a verse. Dokonce i jeden řádek pada verše. Even one word, he said. I jedno slovo, řekl. It's so powerful Je to tak mocné. that reading the Bhagavatam, Čtení Bhagavatamu. that the Bhagavatam is Krishna himself. Bhagavatam je Krishna samotný. That all Krishna's potencies are in the Bhagavatam. Všechny Krishnovy energie jsou v Bhagavatamu. So reciting these verses, I would say it's for us, it's not a luxury, it's vital in our spiritual life. Takže já bych řekl, že recitace těchto veršů pro nás by neměl být luxus, ale je to základ našeho duchovního života. If you know the Sanskrit of the verses and the meaning, Když znáte sanskrit a význam, then you get deeper insights, and which helps your introspection, which helps to digest the verse and bring it in practice. to vám, když znáte ty významy, tak vám to pomůže vlastně, aby to šlo do hloubky, aby to šlo dovnitř, ten význam toho verše, a vy to můžete potom vlastně o tom meditovat a pomůže vám to praktikovat, uvést to do života. Like this verse, Atyahara Payasascha. Atyahara, you should not eat more than is necessary. Jako ten verš Atyahara Prayasascha. Atyahara znamená, že byste neměli jíst víc, než je třeba. Am I doing that? Dělám to? What does it mean? Co to znamená? It means you should eat what you can digest. To znamená, že máš jíst to, co dokáže strávit. If you eat more than you can digest, Když jíš víc, než co dokážeš strávit, Ayurveda says it causes toxins. tak Ayurveda říká, že z toho vzniká ama, neboli jedy, And it will cause disease. a způsobí to nemoci. So we must be ready to eat, but also ready to stop if the stomach is full. Musíme
být připraveni jíst, ale zároveň vědět, kdy přestat, když ten žaludek je plný. And prayas, over endeavoring for mundane things which are difficult to achieve. A prajasa, přílišná snaha získat věci, které jsou těžko získatelné. A brahmachari lives simple. Brahmachari žije jednoduše. In 11th canto, there Lord Krishna, not in 11th canto, but also in the 7th canto, there's a chapter about the brahmacharis. V 11. zpěvu a 7. zpěvu jsou kapitoly o brahmachari. A brahmachari should never keep food stored for later. Například brahmachari by si nikdy neměl schovávat jídlo na později. That when during the Bhaktivedanta course in Vrindavan, this is 15 years ago, then we were sitting at the Vijaya in the classroom at the Goshala in Vrindavan. Jednou asi před 15 lety, když jsem dělal kurz Bhaktivedanta ve Vrindavanu v tom institutu VIH, tak tam jsme seděli v té třídě. And the Mother Narayani gave the class on this brahmachari verse that a brahmachari should not store anything and keep food for later. Mataji Narayani tam vysvětlovala ten verš, který říká, že brahmachari by si nikdy neměl schovávat jídlo na později. That and before her there was a brahmachari sitting he had such a table, and on the table was his Bhagavatam. Před ní seděl jeden brahmachari, měl tam takový stoleček, jako mám já, a na něm měl Bhagavatam. And underneath there was a tiffin with on top a banana. A pod tím stolkem měl takový ten ešus a na něm měl banán. And she just recited this verse. A ona právě řekla tady ten verš, recitovala. And a monkey came into the classroom, went under the table and took the banana and went out. A jak to dořekla, tak tam vletěla opice, ukradla ten banán a odběhla ven. That is Vrindavan, you never know. Tak to je Vrindavan, tam nikdy nevíte. It's the verse in practice. To byl verš v praxi. But yes, that these are all principles. Ano, to jsou všechno ty zásady, which are vital, important for making spiritual advancement. které jsou velmi důležité, aby jsme mohli dát duchovní pokrok. Yeah. And prajalpa. A dále prajalpa. Yeah, that's like someone said a few days ago that Srila Bhaktivinoda Thakur, he had a rule in his house. Někdo mi řekl před pár dny, že Srila Bhaktivinoda Thakur měl ve svém domě takové pravidlo. In this house, one can only speak about Krishna or topics related to Krishna. V tomto domě kdokoliv může mluvit pouze o Krishnovi anebo námětech spojených s Krishnou. Yeah, that's in the book on Bhaktisiddhanta Sarasvati, written by Bhaktivedanta. Je to napsané v té knize o Bhaktisiddhantovi Sarasvatiho od Bhaktivedanta Maharaja. So prajalpa. Takže prajalpa. Of course, sometimes you must be informed of what's going on in the world. Samozřejmě někdy musíme být informovaní o tom, co se děje ve světě. Especially as a traveling sannyasi. Zvláště jako cestující sannyasi. But that should be restricted to what's really needed. To by mělo být omezeno jenom na to, co je opravdu potřeba. But yes, this about his fides.
a lot more about to say about it. Takže o těchto zásadách by se dalo říct ještě hodně. But the other point Srila Prabhupada makes is, yes, we should all religious people should combine together and preach the law of God, the authority of God. A k tomu druhému bodu, který tady Srila Prabhupada zmiňuje, je, že lidé ze všech různých náboženství by se měli spojit, dát se dohromady a kázat poznání o Bohu. This to counteract the growing atheism. Aby jsme vlastně bojovali proti tomu rostoucímu ateismu. So modern education is turning people into hawks and dogs. Moderní vzdělání dělá z lidí prasata a psy. That because it ends in sense pleasure. Protože jeho cílem je smyslový požitek. So that is the situation today. To je situace dnes. That everyone thinks himself a big controller. Každý se považuje za velkého vládce. They defy the order of God. Oni popírají zákony Boha. So Krishna says in Bhagavad Gita, Bhaktram Charatapasam Sarvalokamashva. I'm the proprietor of everyone, or of everything, therefore I've the right to enjoy everything. Říká Bhagavad Gita Bhaktaram Yadhyatapasam, že já jsem majitelem všeho a proto já mám právo si všeho užívat. But people become more and more absorbed in materialism. Lidé se víc a víc potápí do materialismu. This is my country. Tohle je moje země. That and another says, no, this is my country. A někdo jiný řekne, ne, to je moje země. And then they fight. A pak bojují. And there's war. A je válka. But nothing is theirs. It's not their country. Ale nic není jejich, není to jejich země. They are here only for a short moment. Jsou tady jenom na krátký okamžik. And in that short lifetime, they say, oh, it's mine. A v tom krátkém životě říkají, no to je moje. And then they have to go. A pak musí odejít. It's craziness. To je šílenství. And that is the fruit of a rapid growing godless civilization. Toto je plod právě té rapidně rostoucí bezbožné civilizace. So if we want happiness and peace in this world, we need to preach, Srila Prabhupada says. Prabhupada říká, pokud chceme mír a štěstí v tomto světě, musíme kázat. So we are ghost anandis. We are preachers, no, not bhajanandis. My jsme gošťanandis, kazatelé, nejsme bhajananandi. So we want to assist Krishna in his mission. Chceme tedy pomáhat Krišnovi v jeho misi. And that's factually the conclusion of Bhagavad Gita in some sense. A to je vlastně v určitém smyslu závěr Bhagavad Gita. Krishna says at the end of the Bhagavad Gita, Manmana Bhavmatvatvakto Machimam Namaskuru. Then always think of me. Krishna říká na konci Bhagavad Gita, mám nábhav, vždycky na mě mysli, Become my devotee. staň se mi oddaným, Worship me. uctívej mi, Offer my obeisance to me. dávej mi poklonu, Sarvadam Prachamam Kamsam Vacha. Surrender to me. odevzdej se mi. And what does Krishna say after surrender? A co říká Krishna potom odevzdání, že máme udělat? So Krishna says, one who explains this secret to my devotees or aspiring devotees, he's very dear to me. Krishna říká, že ten, kdo říká o tomto poznání mým oddaným nebo aspirujícím oddaným, tak taková osoba je mi velice drahá. And there will be no one more dear than him. A nikdo mi nebude dražší než on, říká Krishna. So that's the real conclusion. That's what Krishna wants us to do. To je ten skutečný závěr a to Krishna chce, aby jsme dělali. And Srila Prabhupada take this angle on this verse. Prabhupada tady se dívá na tento verš z tohoto úhlu. Preaching in Kali Yuga becomes more and more difficult.
Kázání v karioze se stává víc obtížné. We have to unite. Musíme se spojit. That in a few weeks ago, I had a program in Ghent, in Flanders. Před pár týdny jsme měli program v Gentu v Flámsku. And I was speaking before a group of Sufis. Mluvil jsem tam ke skupině sufistů. And I was using their scripture. A používal jsem k tomu jejich písmo. I was quoting from their scripture. Citoval jsem z jejich písma. And I explained how this is explained by Lord Krishna in Bhagavad Gita. A vysvětloval jsem jim, jak tohleto vysvětluje Pán Krishna v Bhagavad Gita. And they felt very inspired. A oni jsou byli velmi inspirováni. So we have to cooperate. Musíme spolupracovat. That the members of other religions may not be on our level of advancement, of love of developing love of God. Členové jiných náboženství nemusí být na naší úrovni jako ohledně rozvinutí lásky k Bohu. But they are also putting God in the center. Ale oni také se snaží dávat Boha do centra. So we have to learn to cooperate. Takže se musíme naučit spolupracovat. To counteract the degradation of society, which is going very quickly these days. Bychom zabránili degradaci společnosti, která v současnosti pokračuje velmi rychle. We see our mothers killing their children in the womb. Vidíme, že matky zabíjí děti ve svých lůnech. We see our same-sex marriage and so on. Vidíme, jak se rozrůstají ty svatby mezi stejnými pohlavími. Signs of degradation, so much is going on. Všechno známky degradace, tolik toho. And Srila Prabhupada said, such devotees of God should feel compassion for the mass of people. Svatopán tady říká, že takovýto oddaní Boha by měli cítit soucit s lidmi všeobecně. Sometimes we have to take risks. Někdy musíme riskovat, to give this knowledge to others. Aby jsme to poznání dali jiným. That's our work, preaching work. To je naše práce, kazatelská práce. I remember this is 6-7 years ago. Před 6-7 lety. I was preaching in the Ukraine, Kázal na Ukrajině, which I've been doing for the last 15 years. Což už dělám 15 let. And I wrote my Guru Maharaj Bhakti Charu Maharaj an email. Napsal jsem tehdy mému Guru Maharajovi Bhakti Charu Swami e-mail. I wrote him, should I come to your Vyatsa Puja in Ujjain? Should I come? Ptal jsem se ho, mám přijet na vaši Vyasa Puju do Ujjainu? Because he knew that I was in the Ukraine. On věděl, že já jsem na Ukrajině. He replied to my email within 10 minutes. Za 10 minut mi přišla odpověď na e-mail. He wrote, you stay where you are. Zůstaň tam, kde jsi. This is not important. Tohle není důležité. That was his reply. To byla jeho odpověď. He was more pleased if I'm in the preaching field. Byl více potěšen, když jsem byl na kazatelském poli. And that's the way how to please Krishna. To je způsob, jak potěšit Krishnu. If Krishna is pleased, then he will give us realization. Když Krishna je potěšen, tak nám dá realizace. Tesham satayuknam vacham pidpurvakam dadami buddhiyogam tam yena mam upayanti te. Krishna says, if you serve me with a little love, pritipurvakam, a little love, Krishna říká, že když mi bude sloužit s trochou lásky, pritipurvakam, dadami, I give you. tak potom dadámi, já ti dám. Buddhi yogam, realized knowledge. Dám ti buddhi-jogu, realizované poznání. It gives you realization from within. Dávám realizace zevnitř.
But the point is, we don't have this pretty purvakam, this little love, even we don't have that. Ale bod je v tom, že my ani nemáme tu kriti purvakam, tu trochu lásky nemáme. What to do? Co dělat? Well, if we follow the Vidis, the rules of Vaidhi Sadhana Bhakti on the order of the spiritual master, Když následujeme ty vidhy, ty pravidla regulace Vaidhi Bhakti na pokyn duchovního mistra, that pleases Krishna. tak tohle těší Krishnu. And Krishna accept this as a little love. Krishna to přijímá jako tu trochu lásky. And by the mercy of the spiritual master, Krishna will give us this self-realized knowledge from within the heart. A milostí duchovního mistra Krishna nám dá to realizované poznání zevnitř, ze srdce. So, how to please Krishna? Takže jak potěšit Krishnu? In conclusion, Na závěr we follow the orders of the spiritual master, následujeme pokyny duchovního mistra, follow all the Vidis, následujeme všechny ty zásady vidhy and we preach. a kážeme. And that's a good combination. A to je dobrá kombinace. By that combination, we get the mercy of Krishna. V touto kombinaci získáme Krishnovu milost. So, any question? Nějaké otázky, prosím? Yes. U nás máme jedno brahmačina, který si schovává jídlo. A když mu to říkáme, tak říká, že to má pro sebe, že to má pro ostatní. Jak to máme řešit? In our temple we have one brahmachari who is stashing prasadam, for later, but when we ask him, he's saying that this is not for me, it's for others. So, what to do? Yeah. If it's true, it's nice. No, jestli je to pravda, tak to je dobrý. Yeah, can I say? Co můžu říct? Anything else? Něco. Good. You spoke about the practice, as Srila Prabhupada said that the Brahmananda, that we should do it and you will feel it later, it will come. Then it seems also to me that even though you practice many years, then this feeling or understanding of what you are doing, it doesn't come. That what's wrong with each person. Especially the dandavats, you do dandavat before the deities, before the Prabhupada, and you all the time making dandavats, and you're chanting. Don't think about it, only routine. Maharačovi o tom, jak Prabhupada říkal Brahmanandovi, že jenom to dělají a to cítění přijde, ale co dělat, když my to děláme jako roky a roky a pořád to praktikujeme, dandavat a tak dále, ale pořád to cítění jako nepřichází, co s tím. Yeah, we may have certain expectations to feel ecstasy at a certain moment. Takže my můžeme mít nějaká očekávání, že chceme cítit extázi v nějakou chvíli. And to feel, to have devotional feelings. Máme nějaká cítění odanosti. Like the essence of Vrindavan. Jako obyvatele Vrindavana. But my experience is different. Ale moje zkušenosti jsou jiné. I'm so busy. Já jsem tak zaměstnaný. I'm always busy in devotion. Jsem stále zaměstnaný v danosti s Bohem. I forget myself. Já zapomínám na sebe. I don't think about myself anymore. Už vůbec nemyslím na sebe. I think only how to preach
how to please Prabhupada, Já myslím jenom na to, jak kázat, jak potěšit Prabhupádu and how to engage in his mission. a jak se zaměstnat v jeho misi. Yes, work now, samadhi later. A říká se nejdřív práce, samáři později. But a devotee, that is pure devotional service. Pro daného to je čistá daná služba. Nadanam najanam nasundram kavdavashi sakamai mamachamami chamamishvai bhavada bhakti ahait piti tvai. Chaitanya said, I don't want any followers, Tam Chaitanya říká, nechci žádné následovníky, don't want beautiful women, nechci krásné ženy, don't want riches. nechci bohatství. I just want to serve you, my Lord, birth after birth. Chci ti jenom, Pane, sloužit zrození za zrození. Please put me as one of the atoms of your lotus feet. Prosím, umísти mě jako jeden z atomů ke tvým lotosovým nohám. So that's pure devotion service. Tak toto je čistá daná služba, We forget ourselves. že zapomeneme na sebe. That's the goal, To je ten cíl. to engage always in service. Stále se zaměstnat službou. And whether that feeling comes or not, A jestli to cítění přijde nebo ne, pure devotee is not concerned. čistého daného to nezajímá. He wants to serve. Chce pouze sloužit. That. But if we have that purity, Pokud máme tu čistotu, then the feeling may come. tak to cítění může přijít. But we read that advanced devotees, they don't want this ecstasy that comes, it makes their service more difficult. Ale četli jsme o tom, že tyto čistí oddaní často nechtějí tuhle extázi, protože jim to potom přikáží ve službě. Yeah, it's like Gadadhar Pandit was reading the Bhagavatam, but constantly tears were coming from his eyes and he could not read them. Gadadhar Pandit například četl Bhagavatam a když četl, tak mu začaly téct si slzy z očí a kvůli tomu nemohl číst. So just wanting to serve. Takže jenom chtít sloužit. And whatever situation Krishna puts me in, A do jakékoliv situace mě Krishna dal, that's all right. to je v pořádku. The Pandavas only wanted to serve Krishna. Pándovci chtěli jenom sloužit Krishna. They never complained about their situation. Nikdy se nestěžovali na svou situaci. They were all into serving. Pouze chtěli sloužit. That's, of course, it's a high level. Samozřejmě to je vysoká úroveň. We may have these expectations My můžeme mít taková očekávání. that, but if you want pure devotional service, Pokud chceš čistou danou službu, we give up these expectations. tak se těchto očekávání vzdej. And when you give it up Když se jich vzdáš, and you engage in pure devotional service, zaměstnáš se v čisté dané službě, feeling will come. cítění může přijít. Přijde. Good, thank you very much. Děkuji vám moc krát. Something else? Ještě něco? Yes? In 11th chapter in Bhagavad Gita, and they change written during the speak. Yeah. Surya Sasubhavya Gopatitaya Sasadas. And Vashami Dehinam Savadi Saram Kudish and Brahmana Nishim Gamalas, Urgam Sadivam. Yeah. Why? Proč ještě 11. kapitolu, tak tam změnili ten rytmus těch veršů a jako proč, jak je účel. Yeah, yes, this. Surya Sasubhavya Gopatitaya Sasadas. Especially these prayers of Arjuna in the universal form, that's a complete different meter. Specificky ty Arjunovy modlitby ve vesmírné podobě mají úplně jiný ten rytmus. Of course, we have Aham Sarvasya Pavlo Mata Sakam Pavastade. That's
the standard meter of the Bhagavad Gita. Standardní rytmus melodie Aham Sarasa Prabhavot. There's these prayers of the universal form. Potom tam jsou ty modlitby k vesmírné pravdě. Nabhaspisham diptamane kavarnam vyattananam dipta vishananitam istvaitvam pratyati tantaratma itim navimdami samam savishna. It's completely different. Yeah. To je úplně jiný. Yes, very beautiful. Velice krásné. Thank you. Chandra Shrimad Bhagavatam ki, Srila Prabhupada ki.